Dnes si ukážem takovou jednu vychytávku na starku. Mně se teda to líčení líbí a protahuje to krásně oči, je to prostě úžasně, ale ve skutečnosti jsem to bohužel neskoušela. Neměla jsem prostě na to nervy a hlavně ten čas, protože udělat dobrou kočičí lenku, to je prostě taky úžasný, prostě. Volba ne, nějaký left feather party dress. Vážně já už mám nějaký ty volby, jakože prostě jsem kupovala. Tak se podíváme jako prostě na to. To je taky mám krátký video, protože mám strašně moc nahrávání. Ale bude to takový prostě... No, když jsem to bavila, ještě mám teda počkej s Katy Perry. To Katy Perry mě moc mrzí, já mohla dělat něco jiného. Když to Call Me Maybe, tak to bylo taky super. Takže dobrý, já jsem se bohužel nedodržela svý slovo opět, takže mi zase pár lidí nepoznalo, potom jsem řekla, že jsem měla link a oni jsou tak klidní, že si prostě nemůžou kliknout tam o pár centimetrů výš na tu lištu. Tak prostě, no to je úplně jedno. Docela červenou tvář. Tak, výborně. Taková vychytávka na stardolku je, aby to prostě působilo, prostě když si půl hodiny patlání s sama a ono nic. To aspoň napumpuju. No to je taky slovo napumpovači. Prostě když máme červenou a bílou linku, jak je zkombinovat dohromady, někdo by udělal bílou spodní, černou. Ale těch jsou takový vychytávky, když si uděláte černou třeba od tady do tohohle, vidíte? Protáhnete oko kočičí a zpátky zase sem. Tak. Kočičí, úplně tu dlouhou, klidně, úplně krásně dlouhou. Klidně dlouhou. Tak. Teď kdybyste se na to podívali zezadu, takhle třeba, tak vidíte, že ty oči prostě to právě tak přirození, že jo, ale kdo by chtěl jako nepřirozený, taky divně to právě. Tak proto já jsem třeba takovou fintu, tak si líčím někdy, protože ten zbytek prostě dotáhnu, dělám takový dvojitý kočičí oči, ještě protáhnu takhle. Prostě tak. Prostě k těm řasám skoro. Tak. Tohle finální look vypadá to velmi hezčejc než ostatní. Vidíte, ty oči jsou prostě takový už jinčí a prostě to působí úplně jiným dojmem. Ale jediný, co se na tom je blbý, že já si tomu povědět, tak udělám tady to rovnou. Takže prostě nemůžete už na to dát další stín, protože to bylo už takový přeplácaný. Ale tak úplně... Ne, neřeknu to slovo. Prostě já se to nemůžu odnaučit a většině někomu anonymotu pořád vadí, protože říká, proč pořád v těch videích dáváš, no to je jedno. A jednou jsem ho vytočila tím, že jsem na jeden jeho vzkaz napsala, to je jedno. Tak on se tak naštval, že řekl, tak já už si to video sledovat nebudu a zařídím, aby tě nikdo nesledoval. No, tak se mu to asi povedlo. Ne, co kecám. Jako ty videa, prostě on se na ně podíval hned. Prostě na to první, to ještě nebylo. To bylo prostě takový divný, ale tak prostě jak jsou lidi zlí. Ale k tomuhle make-upu se můžete dovolit, aby si výraznější ty třeba. Jo, a víte, co bych nikdy jako nedoporučovala? Prostě dvoubarevný rty, to je úplně jako, no možná je to trošku hezký, ale když už máme dvoubarevné oči, tak už ty rty prostě jsou takový jakože jednotný. Vidíte, jak to vypadá hezky? Prostě make-up je dělaný pro ty ostatní. Takže teď vám ukážu další make-up, který prostě můžete použít jakože běžný, když se nechcete patlat s nějakým ledovým ledovým tím, tak můžete použít třeba barevné řasenky. Prostě taky jsou krásný. Vidíte? Barevné řasenky. Ale prvně, jestli máte nějakou tu prodlužovací, protože ona ty řasy tak hezky nadzvedne. Vlastně vy potom tím karta, co je ta prodlužovací? To vlastně od té panenky tady to vlastně zvedne, ty řasy, tady u těch očí. Tak to je jedno, kdybyste si vzal nějaké oči, tak můžeme ty řasy i po obočí. A nebo když máte nějaký blbý oči, ale strašně se vám líbí, tak si kupte nějaké ty řasenky, tyto. Tak to v pohodě jde. Takhle to bude přirozeně taky hezký, ale já třeba ráda mám ty různý make-upy, takže třeba takhle fialový úplně stačí. Jako. Vidíte ten ty data. Potom už stačí třeba bílá nebo černá linka k tomu dolazení a vypadá to kouzelně, protože jsme černou strašně moc používali. Na rally caption tak budeme dneska trošičku bílých, hodně teda. Protože máme kočičí, ale prostě k oku kočičí, to taky dobrý. Taky dobrá vychytávka k oku kočičí, tak.
Počkej, že tam to oko máme načím trošičku. Ne, já jsem dělala kočičák dozadu. Víte co? Je tu už 2 křížky. Když to ještě jednou lagne, nebo lagne, protože jak tomu říkáte. Když to ještě jednou prostě udělá něco takového blbýho, tak já už to vážně vyhodím z okna ten počítač. Nebo vlastně stát oko. No ale nevím, no stát oko stejně bych hrála hned, takže tak. Vidíte prostě make-up, krásně růžovičky slazený. Hodí se na roztomilý holčičky. Roztomilý panenky, jo. Možná i tohle bych šla na start. Já napumpuju do ty ještě, moje oblíbené slovo, že? Všichni známe, napumpovat ty slovo. Já jsem dělník, očky, dávky. Já jsem dělník, no a co? To je porty. Jsem teď řekla a nic se směl do hlavy, protože to o tom psal Voxel ve svých Voxelovinách tam na Bravu. Já jsem se tomu uvědomila a řekla jsem, tak si pamatuju, kdo to je. Tak mi čas, já jsem dělník, očko, dávky, já jsem jen dělník, no a co? Mám se tohle, všichni bráchy, ty nemáš jen ty. Troubo, nebo takový to bylo prostě. Ale jsem tak jako, tak. Vidíte, toto je luk fialové víry. Haha. To si fotím, ten vypadá hezky. Odě. Co to jako je? Aha, tady někdo taky říkal mě, že můžu vlastně... Lak. Je. No, to vypadá takhle hezky. Proto tak některým to tak... Nech toho, prosím tě. Kde je ten foťák? Tak, víte co? Víte co, nebo půjde, no bez vás tady natáčí a jako vypne Wi-Fi, jo. Tak to je vážně katastrofa. 2 čárečky, 4, no hurá, zpamatovala. Tak, tam to jede, prosím, pane bože, jestli mě máš rád, tak to pojede. Jo, máš mě rád, děkuji ti bože, tě mám taky rád. No, každopádně jsem ale nemohla vyfotit svůj look, takže jsem skončila jako Katy Perry. A něco mám dělat, tak dlouho vůbec natáčím. Tak natáčíme už 7 minut, jsem si vlastně došla pro pití, no tak. Ale že nevím, co mám dělat. Lepší by bylo. Já nevím. Co je prde? Skákajím tady po chovosci, pohovce. Já nevím. Si ještě upravím ty vlasy. Já nevím, co by se vám líbilo a co ne. Já nevím, jsem zoufala. Tak já budu tady čekám, než jsem tady nahraje to video s Katy Perry. Já nevím, jako napopodovat, to už je takový divný už. Každopádně nám 22 minut, a jestli neděláme, tak jsme platně magoři. Komente lidi se jako urazila. Charlie, prosím tě. Tak vidíte, a nejlepší byl, jsem to ukazovala brachovi ty videa, dobrý. Ty natáčíš na Stardol? Jo. Tak musím už natáčit Minecraft, protože nemám koupený. Aha, bliky. No, tak to je tak pro pobavení. To, co jsem ti vám ukazovala, moje nejoblíbenější tu s těma černýma bílými linkama, jsem vám ukazovala tu nejlepší prostě. To je takový malinký video, prostě já nevím, co tady mám dělat, to je takový, to není jak Minecraft, čekat, jdem přijít něco novýho. Je čarný. Snad asi neslyšíte, jak přijde, že jo? Když slyšíte? Ticho? Slyšíte nebo ne? Pojď jsem ti troubo, pak jsme tady spokojně. Slyšíte to nebo? Snad jo? To by bylo krutý. Tak, o čem se bude bavit, co? Co bude? Šmozilok, že? Charlie je takový zvláštní, on se neotírá o nožičky ani... Charlie, ani o ručičku, on se dělá o hlavičku. Pardon, že mluvím taky tak. No to kutět jsem teď dostala a před asi 2 měsícema, ale tak dost mi tady nikdo ještě nemá rád. Proč si stěžuješ? Tady něco se mrdí. Jo, ano, někdo rád. Všichni ho mají rádi, akorát si myslím, že patří ven. Ale ho nechci dávat ven. Takový malinký rozstavený. A není to kočka doma, tě by byla venku, že je to bengalská kočička. Tak, jo, toho vás asi nudí, že?
Ale on tady prostě se mnou pořád tulinkuje a prní a teď se jde našrát nebo napít. A já tady jdu zatím zkoušet. Nevím, já nevím lidi. Víte co? Si tady dám piercing. Nebo já vyzkouším ty náušničky, co mi tady... Charlie, prosím. No, co divný. Tak, počkejte, Charlie, už si chce... No, já jsem to takhle... Prosím, ne, ty jsem to dal na velkou scénu, prosím. Naschle.